Nyní už zbývá ta otázka, zdali tedy se zavazujete veškerá práva, samozřejmě i povinnosti kolegou Junákem přednesená dodržovatí. Ano, zavazujeme samozřejmě a budeme všechno dodržovat. Jak naši nejlepší silák. Takže tímto slavnostně do nedělního večera předávám hodová práva Chase. 26. hody jsou zahájeny. Anička, dušička, nekašli, aby mě u tebe nenašli. Já tě chytím po lubi, maj postýskám, a pritom si preveselo zavískám. Zavískám na celou dědinu, a tu mám šikovnou děvčinu.
Thank you.